Čus, tady Petr a vítám vás opět na svém kanále, vítám vás zase u dalšího videa. Sorry, včera video nevyšlo, ale prostě jak je to fucking vedro a já jsem tlusťoch a potím se, tak jsem prostě neměl nejmenší náladu na to něco vyrábět. Ještě než se do tohle videa pustíme, vy teda víte, o co jde, přečetli jste si to v názvu. Tak vás tady na to video poprosím o like. OK, like this shit. Zase potřebujeme lajky tady na to video. A pokud jsi na tomhle kanále novej, tak tady pode mnou je někde tlačítko přihlásit se k odběru, na to když klikneš, tak ti změní barvu. OK, bude krásný. Myslím, že by měl být potom šedivý a zazvoň na zvoneček, aby ti žádný video neuteklo, ale musíš tam škrtnout, aby ti chodily notifikace furt. Zase něco mění, jsou to úplně postižáci. A trička s kapsičkou, s pindíkem ve velikosti L, dole v popisku videa, ok? Jsou tam, můžete se tam jít podívat. Dneska se společně podíváme na takovou dost funny věc, spousta z vás mi to posílá, spousta z vás tomu věří a spousta z vás říká, Petře, podívej se tady na to. Tak jsem si řekl, že hej, tak na ten kanál kouknem, hodíme na to tak profesionální vočko, jak dneska, poslední dobu mi píšete, že mi tiká oko, hele, sorry, ok? To jsou ty drogy, ok? Dochází mi vitamíny, tak mi trošku cuká voko, já za to prostě nemůžu. Podíváme se na kanál Mike je pán. Kanál má 2,1 tisíce odběratelů a vydává se to za Mike, jo. Na světě jenom jedna jedna horší věc, než bejte Mike je pán, a to chtít bejt Mike je pán. Chápete tu pointu, jo, že bejt Mike a snažit se bejt Mike, to je snad ještě horší. Podíváme se dneska tady na pár těch videíček, na nějaký popisky, co tady jsou. Na ty videa koukat nebudem, jo, prostě furt jsou to Mikeovy videa, jo, jsou to jenom reuploady, ale popisek tady. Můj nový kanál už je v provozu a bude to ještě větší flex. Všechna vyjádření ke smazání už brzy na tomto kanále. Čekáme. Bohužel nesmím vystupovat pod svou identitou, je to proti pravidlům YouTube a riskoval bych smazání nového kanálu. Tak ty píčo. Je to hrozně funny, jak ten člověk se, jakoby, co tenhle kanál jako manažuje a co se o něj stará, se snaží tvářit, že je Mike, ale v tu stejnou chvíli řekne, že vlastně není Mike. Jo, prostě nemůžeš mít kanál na YouTube, když dostal ban, a kdybys napsal, že je to tvůj kanál, ale není to tvůj kanál, tak bys ten ban dostal úplně stejně, ok? Jsem tady na descriptionu toho kanálu, je tady napsáno popis. Ahoj přátelé a fanoušci, jo. Můj kanál je zpět a já pevně věřím, že se dostaneme společnými silami opět na vrchol české YouTube scény. Hele, musíme Mikeovi nechat, že odběratel a sledovanost měl, ale neříkal bych tomu úplně jako vrchol české YouTube scény, ok? Neříkal bych tomu úplně vrchol české YouTube scény. Můj kanál, já prostě neumím číst, sorry, já jsem stával před chvílí, jsem rozespalej a čtení nikdy nebyla moje silná stránka. Můj původní kanál byl bloknutý bez příčiny a samozřejmě jsme podali odvolání, bez příčiny asi úplně nebyl. Jo, bez příčiny se za první neříká, je to bez důvodu, to je první věc. A za druhý, ten kanál měl důvod, proč být smazaný, ok? Museli tě vystrajkovat, nesmažou ti kanál jakože takhle, jo? Věřím tomu, že normální Mike to ví, jenom tady ten týpek, co se snaží vydávat za Mike, to očividně v hlavě úplně nepobral, o co go, prostě stane se. Jo, taky jsem teď dostal strike na tenhle kanál, já vím, že spousta z vás týkům, Petr bude bez kanálu! Podostal jsem strike na jedno video, co jsem vydal asi před měsícem, když jsem podal odvolání a oni se mi omluvili a řekli, že je všechno v pořádku, takže hej, žádný strike se tady na tom kanále nedějou, ej, jsem hodnej kluk, ej. Které ale zřejmě nevyjde, no, proč by taky to odvolání vyšlo, abyste pochopili, jak já se věnuju tomu, co psal předtím s tím odvoláním. Divím se, kdyby to odvolání vyšlo. Na druhou stranu, teď mi řekněte, já vím, že mě zase hrozně speskujete v komentářích, ale já se musím zeptat. Jsem špatný člověk, když na jednu stranu mám radost z toho, že Mikeovi ten kanál zablokovali, ale pro svůj biznis, pro svůj YouTube kanál bych měl radost, kdyby mu ten kanál zase vrátili a já mohl natočit video, že Mike je pán unban a zase na tom vyrejžovat, jo. Ale na jednu stranu jsem rád, že ten kanál nemá, na druhou stranu, kdyby mu ten kanál vrátili, tak mě to jako zase nasype nějaký jako cache a nějaký odběratele, chápete to. Zruší tento kanál znovu, založím další. Nejsem z těch, co padne na zem a už nevstane. Jenda Plavcovina, jo. Jenda Plavec mu pomohl vymyslet tady tu větu. Prosím, odebírejte a sdílejte tento kanál. Jsem zpět. Jo, nevím, no, přijde mi to takový smutný vydávat se za Mikea, jo, je to tak. Na druhou stranu, když Mike je píča, tak je smutný se za někoho vydávat, jo, když jsi prostě tak nezajímavý, že se musíš vydávat za někoho jinýho, to není úplně dobrá věc, že se tady koukneme do videí, co má jako za videa, má tady Mike je pány zpět, koupání na pána v Petince, je to 50-sekundový klip, pravděpodobně z nějakého videa, co ještě někde jako na internetu visí. Mike je pány zpět, zaplatil jsem pokutu v mincích, prank. To je zase reupload, jo? Mike je pán zpět, další policista, co si hraje na revizora, ok? Zase stáhl jenom...
Je to úplně smutno, když prostě vidím, že někdo má tu potřebu se tvářit, že je někdo jiný. Chápeme se. Mike je pán je zpět, tady starý video. Ale když záměrně videa napíšeme Mike je pán do YouTube, jo, tak samozřejmě první vám vyjedou moje videa, protože v podstatě mají v tuhle chvíli jako velký trafik, takže jako děkuju. A je tady spousta různých reuploadů Mikeových videí a podobných věcí. A vy se asi říkáte, Petře, co je tohle zase za nonsense video, Petře, proč to zase tady maleš? Proč mi to spousta lidí posílá a spousta těm lidem věří, že jsou doopravdy Mike, ale nejsou Mike, chápete? Už jenom logicky, ok, logicky, kdyby byli Mike, tak si nemyslíte, že na všech Mikeových sociálních sítích by se to sdílelo, jo? Instagram a Facebook zatím pořád má, ten mu ještě nesmazali, bohužel, ale třeba se i to stane, jo? Třeba se dostaneme i do toho, že Mikeovi smažou i tyhle z ty ostatní sociální sítě, ale to je jedno, o tomhle tohle video není. Jde o to, že kdyby to byl doopravdy Mikeův kanál, tak věřte tomu, že první, co by Mike dělal, je sdílel to všude, jo, všude by to cpal, že jsem zpátky, ochcal jsem systém, jo, tým právníků, politická strana, bývalý premiér a takovýhle věci, jo, věřte, že kdyby to byly Mikeovi kanály, to, co mi posíláte mi jich spoustu, jo, spousta kanálů mi dost rychle mizej, protože pravděpodobně je ty lidi nahlašujou, nebo je Mike nahlašuje, co já vím, to já už jako neřeším, proč smažou nějaký kanál, co se za někoho vydává, ale logicky to bude asi kvůli tomu, že se prostě za někoho vydává, jo, to není hezký, ne, takže by to byl Mikeův kanál, tak věřte, že to moc dobře všichni víme ze všech ostatních jeho sociálních sítí, ok? Ze všech jeho ostatních sociálních sítí. A když už tady jsem, ještě když tohle video nemá 10 minut, tak mi psalo pár lidí, co se zase stalo, co možná, jo, že možná kvůli tomu zablokovali Mikeovi kanál nebo tu zlatou mládež. To byla první věc, kterou jsem slyšel hned v ten den, kdy ten kanál smazali, mi bylo řečeno, samozřejmě asi to není úplně real, ale Mike v prvním díle té zlaté mládeže na české televizi pronesl něco ve stylu, že na svém YouTube kanále nabádá lidi k trestným činům a podobným věcem. To byla první z variant, že to někdo klipnul, poslal a na základě toho mu to potom vybanoval. Hele, je to možný, jo, já si nejsem úplně jistý tím, jak jako YouTube reaguje na nějaký externí zdroje a na nějaký externí věci. Pak další varianta, tu jsem vám říkal v minulém díle, že prostě YouTube prosvištěl všechny starý videa, všechny starý reporty a promazali to, co se jim přestalo zdát, ok, to, co v té době prošlo, v této době neprošlo a Mike se nějakým způsobem pravděpodobně vysral na nějaký řešení, té věc, který já pořád do téhle doby věřím nejvíc, protože vím, že mně přišly upozornění, datel mi psal, že mu přišlo upozornění na nějaký porušení, Selassie dostal strike na starý video, teď jsem dostal strike taky na starý video, tedy teda nebyl oprávněný strike, jo, vyřešilo se to prostě během jednoho dne, co jsem nebyl jiná píča výjimečně odpovědět a odvolat se, tak to prostě prošlo, takže můj kanál je zase naprosto zdravý, ej, ale on ten jeden strike stejně nic neznamená, jo, ve finále jediný, co nemůžu streamovat, já jsem na tom kanále nestreamoval už extrémně dlouho. A další věc, co mi někdo posílal do mailu, nevím, jestli to byl PC nebo někdo okolo PC, co já vím, že někdo dělal reakci na to Mike, na tu zlatou mládež, ve který byl Mike, jo, a možná se podívám. Jestli napsal jsem PC. PC, jestli furt jako žije, očividně tady jako něco dělá, ale není to jeho stream. Teda není to jeho kanál, jsou to nějaký jako reuploady jeho stream, ale to je jedno. Že někdo nahrál reakci nebo reuploadnul tu zlatou mládež na YouTube a Mike si údajně, nevím jestli je to real shit nebo to není real shit, nárokoval autorský práva na tu zlatou mládež, s tím, že tomu týpku to video smazali, dostal pravděpodobně nějaký strike. On mi to psal, že prostě Mike nárokoval tu zlatou mládež, on se odvolal, vysvětlil jim, že to je jako autorský práva patří české televizi, že Mike na to žádný práva nemá. Týpkovi to video stejně smazali, ale den na to údajně zmizel Mikeův kanál, ok? Takže je to další možná varianta, protože zneužívat ten copyright systém taky není úplně ok věc, ty z vás to sledujou zahraničí, tak víte, že can we copy strike PewDiePie, teď se to tam řešilo, teď tam přesně bylo to, že jsou firmy a jsou společnosti, které nějakým způsobem si claimujou obsah, na který ani nemají nárok. Mně samotnému se to na kanále stalo a když tady takhle kliknu, napíšu Peťa TV, try not to laugh, tak klesl jsem na dno Try Not To Laugh Challenge, tak přesně tohle video, na který teď jsem tady rozklik, tak má na sobě asi 20 různých claimů od 20 různých firem a od 20 různých nějakých subjektů klesl. Mám to tady schválně takhle rozkliknu, jestli mi to najde, jasně obsah materiál chráněný autorským právem, já jsem se ani neodvolával, jo, protože reálně, hele, Junkin Media, ok, audiovizuální obsah, mám tady prostě 2, 4, 5 claimů na jednom videu, ok, na jednom jediném
jediném videu mám 5 claimů, ale to už zase odbočuju. Jde o to, že jsou tady firmy, které tohle z toho dělají, řešilo se to i ve světě, že prostě tyhle ty firmy záměrně okrádají lidi, kteří jsou čistě, že z jejich contentu udělají vlastní content, přestože vy si můžete říkat, že reakce jsou co za content, ale reakce jsou content, jo, když se vám to nelíbí, tak je to nějakým způsobem pod citací, pod fair use zahraničí, takže je to tak. Takže to je další z variant, kterým já bych jako věřil, že prostě Mike si, jak si to se ví, že dělal, že reuploadoval cizí pořady na svůj kanál a pak si ještě claimoval za svý, bylo to i s tím dokumentem, nějakou tu famu nebo kdo to byl, kde udělal úplně to samý, takže to je další z možností, která není úplně nepravděpodobná. Takže jo, to bude pro dnešní dopě všechno, je takový jako rychlý, krátký, zase jenom povídací. Pokud se tohle video líbilo, hoďte na něj like, jestli na tomhle kanál je nový, tak tady pode mnou je tlačítko přihlásit se k odběru. Tyhle z ty kapsičkový trička s pindíkem vevnitř, do kterých si můžeš schovat, co chceš. Teď tady nemám pana prstíka, ale strčím si sem tak světlo. Najdeš dole v popisku na Sougood.com. Mějte se krásně a uvidíme se, doufám, zítra u dalšího videa. Zatím, čus.